Zdravím, zase po delší době budeme vyrábět něco chutného, domácího. Budu dělat klobásy, ale ty klobásy se nebudou udit, bude to vinná klobása. Je to výrobek, který se vlastně upravuje tepelně potom jenom buď to vařením, anebo se smaží na omasku na pánvičce. Asi všichni znáte. Na vinnou klobásu, když budete chtít dělat, vemte si tušku, papír, napište si to, protože mi potom spousta lidí píše, jaký poměry tam toho mají dávat a mě to opravdu nebaví, jako by to tam znova vysvětlovat nebo znova vypisovat, když to všude říkám. Takže začnu masem. Maso už mám semletý a mám tady 3 kila vepřovýho bůčku, mám tady kilo a půl nebo kilo 60 hovězího a mám tady kilo 10 vepřový plece. To jsou základní suroviny. Do nich budeme přidávat víno bílý. Tady mám litr domácího vína. Bude tam 7 vajíček, půl litr mlíka, sůl. Celkově mi to dává nějakých 5,70 kg masa, takže opět 20 gramů na kilo masa. Do vinný klobásy nezapomenout, dává se obyčejná kuchyňská sůl. Jo, to je to důležité, aby tam nešla praganda, protože pak ta vinná klobása by byla červená. Potom tam ještě budu přidávat muškátový květ, pepř a strouhanku. Vezmu si opět mixér, protože furt to děláme takhle po domácku. Většina z nás opravdu má jenom mixér, nemáme kůtry, takže tím způsobem to všechno promíchám. Asi nemá cenu, abych vám tady ukazoval, jak tady s mašinkou nebo s tím nožičkem míchám dohromady výrobek. To už jsem ukazoval v mých jiných výrobkách. Jestli si dobře vzpomínám, myslím, že to bylo zrovna u těch párků, takže u těch párků tam se můžete podívat, jakým způsobem to tady kutruju. Takže já teď si vezmu ruční mixér, rozkutruju maso, přidám do něj všechny tyhle ingredience. Budu to dělat tím způsobem, že nejprve rozšlehám maso samotný, potom do něj budu přidávat víno, vejce, mlíko, strouhanku a nakonec půjde sůl a koření. Jo, takže tím způsobem já si to tady připravím a za chvilinku vám k tomu povím dál. Takže jídlo mám vymíchaný. Koukněte, jak to vypadá, když to dělá takhle ručně. Samozřejmě kůtrem by to bylo daleko lepší. Před tím samotným mícháním jsem vám zapomněl říct, že je třeba jako u všech výrobků, jak jsem tady dělal ty špekáčky nebo párky, nezapomenout mít maso řádně vychlazený, nejlépe podchlazený, víno mít v lednici, mlíko mít v lednici, jo, aby prostě tím šleháním, tím kutrováním, aby se nepotrhaly bílkoviny, aby to potom dobře pojilo. Takže to jsem vám zapomněl říct, ale kdo na ty videa moje kouká, tak samozřejmě už si to pamatuje. Mám to vyšlehaný a teď si půjdu připravit střeva a budeme narážet. Po naražení si uděláme výrobek nebo teplně opracujeme, ochutnáme, takže doufám, že se nám to podaří a pokud i vy budete dělat ten recept podle mě, tak doufám, že budete taky spokojený. Toto je opravdu hodně starý výrobek. Řeknu vám takový zážitek, který se mi stal. Toto, co tady dělám já, je opravdu z poctivého masa. Jo? Nejsou to žádný kůže, žádný sádlo, nic takového. Byl jsem jednou na masně si vyzvednout krmení pro ryby a měli tam ochotnávku vinný klobásy. Tak ze zajímavosti jsem do pusy strčil kousek, ale
to jako to bych nikomu nepřál, jo, kdo si cení prostě kvalitního výrobku, aby tohle to prostě je, jo. Já jsem z toho výrobku cítil prostě samou mám kůži, snad i mouku, prostě to bylo prostě něco, co s vinou klobásou vůbec nemá společného. Do tohohle jsem dával litr vína a pokud byste dali třeba o 4 litrů víc, vůbec nic se nestane. Dokonce jsme tady jednou vyráběli s kamarádem vinou klobás, už je to pár let. Trošičku jsme se u toho prdli, jak se říká, a toho vína jsme tam nalili, já nevím, asi 3x tolik, než jsme měli. A jako to pak nemělo chybu, jo. To jako, to, říkám to dopředu, že asi by to nemělo být, jo, ale je to na každém z vás, můžete vyzkoušet, nemusíte, jak chcete, no. Takže říkám, pokud opravdu budete mít kvalitní maso, jak jsem říkal, hovězí teda přední, to je pochopitelná věc, že to nebude prostě zadní maso, to by se pak nezaplatilo. Takže hovězí přední, plec, vepřová a bůček, jo. Pokud tyhle ty poměry dodržíte, tak budete maximálně spokojení, jo. Hlavně nedávat nějaký sádlo, nedávat tam nějaký, já nevím, prostě nějaký odpad, jako to dávají v masokombinátech, protože tam samozřejmě potřebují nějakou výtěžnost, potřebují, aby se jim ty investice vrátily, jo. Takže nebudou tam spát to, co tam dáváme my, jo. To by potom ta vinná klobása nestála 100, nebo kolik dneska stojí, nemám ani ponětí, jo. Ale musela by stát, já nevím, třeba 150-200 korun a to už si pochybuji, že by to prostě někdo kupoval, jo. Takže asi tak, to jenom, abych se odbočil k tomu, že se snažím opravdu dělat kvalitní výrobek a ne nějakou patlaninu, no, když to řeknu slušně. Dobrý, já teď si jdu připravit střeva a za chvilku budeme narážet. Střeva jsem si připravil a když se dělá vinná klobása, tak je potřeba ty střeva mít co nejtenčí. Nebo není to tak potřeba, ale samozřejmě vinná klobása se dává do ovčích střev, říká se jim strunky, už jsem to říkal u těch párků. Já tady jsem získal sice vepřový střívka, ale jsou opravdu trnkatý. Je to slabý průměr, no, nějakého malého prsátka to bylo, nevím. Jo. Takže kdybyste neměli také tenký, kdybyste neměli ovčí strunky, tak prostě vepřový, prostě nic z něho člověku nezbyde. Vidíte, jak je to hrozně malinkatý, jak mi to ani nejde navlíknout. Jo. Šíšku si to omastím tím dílem, takhle. To líp klouzalo. Budu se to snažit navlíknout. Tak, teď už je to lepší, jo. To opravdu trnkatý, ani mi to nejde do toho širšího. Takže i když nerád, budu muset, Eško, podej mi nůž, budu to muset to střívko přeříznout. Tak a začnu narážet. Samozřejmě vinná klobása se nedělá na nějaký malý kousky, prostě se to stočí do klubíčka a hotovo. Jo. Není potřeba ani to zauzlovávat, můžete, ale je to naprosto zbytečný. Jo. Prostě to se v tomto případě prostě nedělá. Jo. Tak, dílo mám v narážce, začnu vytlačovat. Jo. Tak, střívko je naražený, jo, stačí to opravdu jenom takhle vzít,
tak je to tam zamáznout, jo, a to postačí, jo. Takže tohle to už je výrobek, který potom hodíme na pánvičku a budeme ochutnávat. Jo. A tímhle tím způsobem prostě naplníme všechny střívka, co máme, respektive spíše všechno maso, co máme, veškeré dílo. Tohle je prostě ideální velikost střívka, jo. Je to průměr, bych odhadoval tak na nějaký, no, 2, když přeženu 2,5 cm, jo. Říkám, když nebudou také tenký k dispozici, prostě naražte to, do čeho máte, to se ho nedá nic dělat, no. Tak jo, takže já to tady budu všechno narazit, holky mi budou pomáhat, manželka, Eliška, a až to bude hotový, tak budeme dělat ochutnávku. A tu se těším nejvíc, protože vinnou klobásu mám jednou za čas, jsem ji fakt dlouho neměl, takže se na ní strašně těším. Klobásky máme všechny naražený a teď přijde k ochutnávce. To znamená, budu si opejkat vinnou klobásu nebo masku. Samozřejmě budu používat domácí sádlo, o tom ani žádná, když ho mám, že jo, samozřejmě, to je jasná věc. Tak já jsem si ho trošku povolit, aby bylo trošku takový řečí, aby mi to šlo dobře vyndavat. Tak. Zapnu sporák. Tak a důležitá věc, já mám tu klobásu, protože to budeme opejkat na střívku, nebo ve střívku samozřejmě, ve střívku, tak je potřeba, když to dáme do toho omasku, tak to střívko by se nám zkroutilo. Takže vezmeme špejly, to střívko propíchneme. Takže vezmu a budu ho propichovat. Skrz naskrz. Není třeba se bát, že by nám to vyteklo. Protože jsme to dělali z poctivých surovin. Tak. To máme napíchlý. Zlomíme, aby se nám to vešlo na pánvičku. Necháme rozpustit sádílko. Tady nevím, jestli má cenu čekat na to, až se to rozpustí. Asi možná kameru vypnu a jdem pokračovat za chvilinku, tak za minutku. Tak, omasek máme rozpuštěný, takže dáme klobásku. A budeme hlídat, aby se nám to nepřipálilo nebo praskalo, takže já si to dávám na dvojku a uvidím, co bude dělat. Trošičku s tím. Tak a možná to můžu malinko i povolit takhle, jo, aby se ten mostek dostal i tady mezi. To asi úplně přesně nepůjde. A budeme se o to pokusit. No a budeme smažit, jo, z jedné strany, z druhé strany. Eliška tady vedle mě stojí a už se nemůže dočkat, hej, co? To ještě ani nevím, jestli to bude chutnat, protože Eliška ještě nikdy vinnou klobásu nejedla. Ale co dělala, tak mi tady ujídala syrový maso.
Jak jsme to naráželi, tak mi to tady ujídala. Tak, můžeme i po chvilince otočit. No, nevím, jestli pak se toho bát. Tak, a ještě možná malinko uberu plamen. Protože to mám chviličku a už vidím, že se mi tady opejká. Je třeba to dělat pozvolna, aby se teplo dostalo až do prostřed té klobásy. Tady je krásně vidět, že tato střívko nebylo zavázané na úzel. Jo? Jenom prostě přeložený. A nic z toho nevytýká, krásně to tam drží. Jo? No a tímhle způsobem prostě budeme opejkat. Zase bude to chvilinku trvat. Vypneme kameru, nemá cenu, aby jsme u toho stáli 5 minut, jo. Zase své chvilinku, tak nemůžu to se zapneme, jak bylo opečenější. Tak, klobáska je opečená, takže vypínáme. Dáme na řízek. Myslím, že to nemá chybu. Doufejme teda, že to tam bude nějak obstojně vidět. Tak. A jako už tradičně, ochutnávat bude samozřejmě Eliška. Jasná věc. Kdo jiný to může odhodit. Takže vyndáme špejly. Tortíli. Tak, a já ti také, hele, já si takhle vedličku, nůž, zakloní si ten kousíček. A je to horký, takže opatrně vyfoukat. A řekni, že nám jestli to chutná, jo? To horký, viď? Je, jak to může pouknout, jak je to vařící. Tak ukaž. Třeba to pořádně vyfoukat. Jak to vypadá na tom nákroji. Je to horký, viď? No. Tak. Vyfoukáme. Že to na sebe hážeš hned takhle vařecí. Vaši si nám řekla, jestli ti to chutná nebo ne? No je to dobrý, vynikající. Takováhle se tajníkovi ještě nepovedla nikdy. Ale prosím tě, ani v dívně? Ne. Ne jo. Teda. Tak to z mě zklamala. Já myslím, že ty uzený klobásy jsou daleko lepší. Tobě chutná víc tohle? Jo. Jo. Tak jo, tak si dej baštu. Já se tady rozloučím s mýma divákama. A zase příště se na vás budu hrozně moc těšit. Hezký den všem.